Dobrý den, jmenuji se Miroslava Kráčmarová a ráda bych vám představila naše nestátní zdravotní zařízení Evergreen Medical Center v Kladně. Na naší klinice se zabýváme estetickou dermatologií, estetickou chirurgií a přístrojovou kosmetikou. V Evergreen Medical Centru vám dále nabízíme klasickou kosmetiku a beauty služby. Rádi vás přivítáme v našem příjemném a přátelském prostředí.